České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz lomeno podpořte nás. Objevy proroctví historie archeologie Úžasné objevy A François Duplessis uvádí vykopávání minulosti, Gog a Magog. Vítejte zpět. Dnešní přednáška je pro mě vzrušující. Bude na téma knihy Zjevení. Jak někdo řekl, tato kniha je jako Rachmaninov. Když si Zjevení poprvé čtete, je to samá šelma, katastrofa, hromy. Jakmile si tu knihu ale rozeberete, stane se symfonií. Všechny knihy Bible se stanou součástí melodie. Je to úžasná kniha. Strávil jsem rok studiem knihy Daniel a právě jsem začal zkoumat knihu Zjevení. Přistupuji k ní z typologického úhlu pohledu. Typ předobraz, antityp naplnění. Ze soteriologického úhlu. To je spasení z eschatologického hlediska. A potom jsem v knize hledal merizmy. Merizmus je velmi zajímavý způsob psaní. Například, na počátku Bůh stvořil nebesa a zemi. To je merizmus. Vypráví o celku. Kniha zjevení je přesná. Potom tu máme nádherný chiazmus. Chiazmus je další zajímavý způsob psaní. Uspořádání věcí v knize. Například. Žij, abych jedl. Žít A, jíst B. Nebo. Žij, abych jedl, jím, abych žil. A, B, B, A. Tak to je ta kniha uspořádaná. Úvod, prolog a epilog knihy je v perfektní harmonii. Je to skoro jako sedmi ramený svícen. Sedm ramen. První rameno vede od začátku knihy na její konec. Stejně tak druhé rameno. Sedm posledních ran, sedm pečetí. Kompozice této knihy je ohromná. A pisatel dělá to, že vezme celý starý zákon a převypráví jej ve světle Nového Izraele. Dnes se tedy dotknu jednoho aspektu, který si Jan bere z knihy Ezechiel. Ezechiel je úžasná kniha. Čtětej. Bude to pro vás radostné a duchovní pozvednutí. Podaří se vám vzpomenout si na některá ze Zechelových proroctví v době jeho pobytu v Babyloně? Do Babylonu byl odveden v roce 497. Když Nebukadnezar přišel po druhé, zajel Ezechiele a 50 tisíc lidí z Jeruzaléma. A Ezechiel se stal moskem při organizování konceptu synagogy. Je to velmi důležitý prorok. Nevyplnilo se vše, co předpověděl. Abyste to ocenili, je třeba to číst ve světle knihy Zjevení. Jeho proroctví se neomezovalo pouze na Judu. Jeho prorocká poselství se týkala i jejich sousedů. Když si to čtete, mluví k Edomu, Egyptu a dalším starým civilizacím. Co předpověděl ohledně Týru? Toto je velmi zajímavé. V této knize je toho tolik, On řekl, že toto město zmizí v oceánu. Jednou šel okolo Nebukadnezar v roce 586 po zničení Jeruzaléma a dorazil k Týru. Bylo to největší starověké pobřežní město. Trvalo mu 13 let, než mocný Týr dobil. Můžete si přečíst jeho nápisy v Nar el Kalb. Řeka Psa, poblíž Bejrútu a ve Vádí Brisa. Obsahuje záznam o tom, co se tam stalo. Po zničení města si lidé asi kilometr od pobřeží postavili nové. Stalo se znovu mocným městem, ale to staré bylo zničené. Prorok ale řekl, že celé město skončí v moři. Ruiny starého týru po 300 let vyvolávaly pochybnosti o pravdivosti tohoto proroctví. Jenže potom přišel Alexandr Veliký. Všichni mu řekli, můžeš mít naši zemi, protože neustále dobýval, kromě jednoho ostrůvku, nového týru. Alexander se tedy pokusil ostrov dobít, ale nešlo to. Hádejte, co udělal. Řekl vojákům, pozbírejte ruiny starého týru a vybudujte mi přechod k ostrovu. A po sedmi měsících to město dobil. Toto bylo Ezechielovo proroctví a archeologie potvrzuje, že je pravdivé. Kdykoliv do Týru přijedu a vidím při odlivu ruiny v moři, chválím Boha za přesnost Bible. Ezechiel 26.12 říká, vyplení tvůj majetek a uloupí tvé zboží. Zboží tvé hradby a tvé výborné domy strhnou. To je proroctví. Při odlivu člověk vidí, jak se úžasně vyplnilo. Toto je můj přítel Walter Fight, vzal jsem ho tam s sebou. Musím jej vzdělávat. Musím ho vzdělávat, odvádí skvělou práci. On navíc bude můj charakter a já zase ten jeho. On mi říká, ty jsi pěkný otrava ale stejně tě má moc rád. Rok, kdy k této předpovědi došlo, to bylo v roce 586, jak jsem říkal, se shoduje s rokem, kdy Nebukadnezar zničil Jeruzalém. Ezechielova naplněná proroctví z něj činí spolehlivého proroka. Když studujete teologii, kritikové napadají každou z knih Bible. Musíme tedy pátrat v minulosti, abychom získali důkaz, že se nejedná o pouhou fikci. Že je to boží slovo. No a co prorokoval ohledně Goga a Magoga? To je naše dnešní téma. Gog a Magog. Ezechiel 38, 1 až 2. I stalo se ke mně hospodinovo slovo, lidský synu, Mimochodem, titul Syn člověka používá Ježíš. Najdete to i v knize Daniel. Syn člověka. Ježíš tedy cituje starozákonní proroky ohledně sebe. Lidský synu nastav svou tvář proti Gogovi v zemi Magógu. Přednímu knížeti Mešeku a Tubalu a prorokuj proti němu. Vystává nám otázka, kdo je Gog? Populární teologové tvrdí, že prorok mluví o Rusku. Promiňte, ale tak to není. Pojďme studovat, co říká Bible. Co se chystá udělat? Kdo je Gog a k čemu se chystá? Když děláte exegezi a vysvětlujete písmo, musíte si pokládat otázky. Gok je název, který Ezechiel použil k pojmenování velkého množství pohanů, žijících v jeho době. U jakéhokoliv proroctví se vždy musíte dívat na historickou aplikaci. Nemůžete vzít něco, co řekl, a projektovat to někde do budoucnosti. Nechte Bibli, ať se vysvětlí sama. Tito pohane se chystali zautočit na nově ustanovený izraelský stát. Kdy se to stalo? Ezechiel byl ve vyhnanství a slavné Jeremiášovo proroctví z 29. kapitoly, verš 10 a 11, říká: Vždyť já znám úmysly, které s vámi zamýšlím. Úmysly o pokoji a ne o zlu. Tak je tam psáno, až se naplní 70 let, naplním své slovo o tom, že vás navrátím na toto místo. Kdy se to tady stalo? Po vyhnanství. Krátce po co se vyhnanci navrátí z Babylonu, se stane toto. Prorok říká, že přijde Gog a Magog a zautočí na Izrael. Ezechiel 38:14 až 15. Proto prorokuj lidský synu a řekni Gogovi, Toto praví panovník hospodin. Což se to v onen den, až bude můj lid Izrael bydlet bezpečí, nedozvíš? Výjdeš ze svého místa z odlehlých končin severu? Král severu je zase jiné téma, které najdete v Danieli v 8. kapitole. Ty a s tebou mnohé národy, všichni jezdci na koních, velké schromáždění a početné vojsko. Detailně popisuje, jak tento nepřítel vypadá. A co jej tvoří? Vytáhneš na můj lid Izrael jako oblak pokrývající zemi. Jde o mocnou armádu. V posledních dnech se stane, že tě přivedu na svou zemi, aby mě poznali národy, až budu skrze tebe posvěcen před jejich očima, Gogu. Kdo byl Ezechielovým publikem? ke komu mluvil? Izrael se vrátil z vyhnanství. Mluvil o skupině lidí v budoucnu. Naplnilo se toto proroctví vůbec? Můžete si zkontrolovat historii, nikdy se nenaplnilo. K této válce nikdy nedošlo. Proč ne? Byla proroctví ohledně budoucí slávy Izraele podmíněná nebo nepodmíněná? Boží sliby mají vždy podmínky. A tedy všechna proroctví týkající se skutečného Izraele je třeba studovat ve světle podmínečných a bezpodmínečných tvrzení. Podívejme se, co říká Bible. Co učí? Jeremiáš 18, 7 až 8. To je velmi důležitý princip při studiu Bible. Jednou promluvím o národu a království, že je vyvrátím, zničím a vyhubím. Ale když, když říkáme když, když klademe podmínku, ale když se ten národ, o kterým jsem promluvil, od svého zla odvrátí, Budu litovat toho zla, který jsem zamýšlel mu učinit. Čtěte Bibli ve světle podmínečnosti. Verš 9. a 10. Jindy promluvím o národu a o království, že je zbudují a zasadím, ale když bude páchat to, co je zlé v mých očích a nebude mě poslouchat, budu litovat dobra, které jsem řekl, že mu prokážu. Toto byl problém starého Izraele. Budu litovat. Toto je nová úžasná vykopávka, která brzy proběhne. Byl objeven Esarchadonův chrám a všechny zbraně. Toto místo se nachází poblíž Ninive u Mosulu v Iráku. Jak to, že nebylo Ninive zničeno za dob Jonáše? Právě jsme si ten princip přečetli. Asiřané činili pokání. Zničím Ninive kvůli jejich krutosti. Jenže potom se král Adat Nirari obrátil a obrátili se i obyvatelé Ninive. Bůh tedy změnil přístup. A město bylo bezpečí. Posléze se vše samozřejmě vrátilo ke Starému, a tak bylo v roce 612 zničeno Sácharézem, Nabopolazarem a Nebukadnezarem. Zde vidíte židovské vyhnance na cestě do Asýrie, Babylonu a Elamu. Jak se chovali po emancipaci, po tom, co se z vyhnánství dostali na svobodu? Je to smutný příběh. Na Olivové hoře procházíte okolo hrobů proroka Hagaje a Malachiáše. Jak se Izrael choval ke svým prorokům? Jsem rád, že já jsem prorokem nebyl. V zemi Izraele pro ně nebyla šance k přežití. Proč se k prorokům stavíme tak nepřátelsky? Protože prorok řekne, ty jsi ten člověk, jako to říkají dnes. A my nemáme rádi, když nám někdo říká, že se mílíme. Jsme tak slabí. Simul justus et peccator, řekl Luther. Zachránění a ztracení zároveň. Co se stalo s Mesiášem, s tím velkým prorokem, když přišel zachránit Židy? Tak smutný příběh. Hroby proroků v Jeruzalémě. Když navštěvuji tato místa, přemýšlím o smutném příběhu Izraele. Měl bych ale zkoumat své vlastní srdce. Jaký je můj přístup k prorokům? Vyplní se někdy proroctví ohledně Izraele, který se má stát mocným státem? Když čtete, jak Ezechiel vykresluje, čím se má Izrael stát, jste ohromení. Božím plánem pro Izrael bylo, že se Jeruzalém měl stát metropolí celého světa. Měli sem přicházet lidé ze všech národů, uctívat zde, obracet se. A několik zemí, které by boží lid nechtěli podpořit, mělo být zničeno. Takový byl boží plán pro Izrael. A toto je velmi zajímavá studie. Toto je Dominus Flevit, kaple slzy. Nachází se na svahu Olivové hory. Tady Ježíš plakal jel dolů na oslu. Díval se na nejkrásnější stavbu té doby, postavenou Herodem Velikým, samý mramor a zlato. Josefus toto místo popisuje jako, především když tento nádherný mramor a zlato zasahovali paprsky zapadajícího slunce, byl to sen. A ty to chtěl samozřejmě uchovat tuto nádheru pro další generace. Nicméně, chrám byl zničen. Když se na tento chrám podíval Ježíš, začal plakat. Plakal tak, že se celý třásl. Byl to ten nejvíc hořký pláč. Jeruzaléme, Jeruzalém. Jeruzalém. Kolikrát jsem chtěl schromáždit tvé děti jako slepice kuřátka. Poprvé používá ženský komponent lásk. Chtěli zachránit. S tou největší láskou. Ale oni nechtěli. Kdo nahradil doslovný Izrael? Ti, kteří Ježíše přijali jako spasitele. Vyvolení není nikdy o nebi nebo pekle, ale o hlásání Boží milosti. Přenesou se podmíněná požehnání smlouvy i na duchovní Izrael? Ta požehnání existují. Bůh je chce uskutečnit. Přenesou se na duchovní Izrael? Uskuteční je úplně stejně ve všech detailech, nebo budou přizpůsobeny novému zákonu? Pamatujte, že nový zákon a zjevení mají vždy poslední slovo. Existují dřívější proroctví ohledně Goga? Teď, Bibli, pojďme zpátky. Vzpomenete si na dřívější proroctví ohledně Goga? Pojďme si přečíst, co říká Ezechiel 38.17. Toto praví panovník hospodin. Ty jsi ten, o němž jsem promluvil v dávných dnech. Prostřednictvím svých otroků izraelských proroků, kteří v o něch dnech léta prorokovali, že tě na ně přivedu. Gog se tedy objevuje v proroctvích už dříve před Ezechielem a pod jiným jménem. Kdo je tento Gog? Kde jsou tato proroctví proti nepříteli Gogovi zaznamenána? Kde bylo v Bibli poprvé zmíněno nepřátelství mezi Kristem a Satanem? V Genesis, v zahradě Eden, 3.15 a položím nepřátelství mezi tebe a ženu. Kdyby to psal Ezechiel, kdo by potom byl ten, komu to říká? Gog. Mezi Goga a ženu a mezi símě tvé a símě její. On tobě rozletí hlavu a ty jemu rozletíš patu. Kristus byl rozdrcen na Golgotě. Nepřítel ale dostal smrtelný zásah. V zahradě Eden měl Ježíš dobré zprávy pro dva lidi, kteří přišli o domov. Nevinnost a samotný život. Líbí se mi ta chronologie. Než jim sdělil jejich osud, řekl jim o Golgotě. Není to úžasné? Mohli bychom to i my takto dělat s lidmi, než jim něco sdělíme? Řekněte něco pozitivního. Nezmalo lidi. Had bude nakonec zahuben. Ježíš na neštěstí rány po satanově útoku ponese celou věčnost. To je ta rozdrcená pata. Celou věčnost na Bohu člověku Ježíši uvidíte známky po ukřižování. Bude nám to připomínkou toho, za jakou cenu nás do nebe dostal. Neustále nám bude připomínána cena, kterou za nás zaplatil, aby nás zachránil před věčnou smrtí. Těším se do nebe, až budu celou věčnost studovat. jeho lásku. Jak sestupovala jsem do tohoto zmatku. Víte, co ho to stálo odložit svou slávu? Stát se spermí v lůně osiřelého 16-letého děvčete? Čelit odmítnutí, Bible o jeho bolesti nemluví. Odmítnutí a ponížení mělo v tehdejší kultuře Větší váhu. Byl ponížen. Odmítnut otcem a lidmi. Mimochodem, kdo Krista zabil? Bůh otec to dopustil. Tolik miloval svět, že dal, zabil ho. Toto budeme studovat celou věčnost. Vytvořil jsem rukopis o tom, jaké emoce Kristus prožíval v posledních třech dnech života. Markovo evangelium mluví o hlubokých emocích. Používá úžasná řecká slova k popisu toho, čím si Ježíš prošel. A zjistil jsem, že si Ježíš prošel každou negativní bolavou emocí, na jakou si jen vzpomenete. Je úžasné studovat Kristův život. Toto se stane vědou věčnosti. Ježíš Kristus. Bible není o lidech nebo o Izraeli. Je o Kristu. On je centrem každé stránky v Bibli. Zmiňuje se Ezechiel také o konfliktu mezi Kristem a Satanem. Knihu Ezechiel miluji. Tady v Týru vládl krutý princ. A Ezechiel jej používá jako typ velkého antitypického krále Týru, Ďábla. Ezechiel 28, 11 až 12. I stalo se ke mně hospodinovo slovo. Lidský synu, pozvední žalospěv nad Týrským králem. Před tímto veršem byl nazván princem Týru. To je typ, a teď se přesouváme k antitypickému králi týru, k samotnému ďáblu. Řekneš mu toto pravý panovník Hospodin, ty pečetíš vzor plné moudrosti a dokonalé krásy. Lucifer byl korunním dílem Božího stvoření. Byl vedoucím zástupů andělů, vedl andělské zpěvy. Jaké zklamání. Byl jsi bezúhonný na svých cestách ode dne, kdy jsi byl stvořen. A potom přichází smutná slova. Dokud v tobě nebyla nalezena zvrácenost. Co bylo následkem jeho nepravosti? Válka proti Bohu. Bojoval se svým stvořitelem. V 17. tvé srdce se povýšilo kvůli tvé kráse. Říkám si, jak asi vypadal. Promalnil jsi svou moudrost pro svou skvělost. Svrhl jsem tě na zem před krále, dal jsem tě, aby se na tebe dívali. Pro množství svých zvráceností si špatností svého obchodování znesvětil své svatyně. I vyvedl jsem svého středu oheň a ten tě strávil. Proměnil jsem tě v popel na zemi před očima všech, kteří tě vidí. Následují smutná slova. Všichni mezi národy, kdo tě znají, se nad tebou zhrozili. Stal se s výstrahou a už navždy nebudeš. A už navěky nebudeš. Mimochodem, neexistuje nic jako věčně hořící peklo. Toto učení se rozvinulo ve středověku, aby se jim zastrašoval lid, aby je donutili přijít a uctívat. Strach je nejhorší motiv. Dňábel bude zničen a jak dopadne Gog? Teď už se vracíme ke Gogovi. Ezechiel 38, 19. Ve své žádlivosti v ohni své zuřivosti jsem promluvil. Jistě v onen den nastane na izraelské půdě velké zemětřesení. Gog bude zničen a při jeho zničení v Izraeli nastane velké zemětřesení. Toto se Gogovi mělo stát ve skutečném Izraeli. Stalo se to? Žádný takový záznam nemáme. Bude stejná válka vedena proti duchovnímu Izraeli? Nastane ono zemětřesení? Co učí typologie? Nastane, ale bude mnohem větší. Zjevení 16.18. A nastaly blesky, hlasy a hromy a nastalo veliké zemětřesení. On používá slovní knihy Ezechiel. Píše totiž o válečné situaci. A nastalo veliké zemětřesení, jaké nebylo, co je člověk na zemi. Stejně jako Bůh měl zničit Goga, zničí i nepřítele na konci času. Bůh s touto planetou zatřese. Hrozně zatřese se světem. Existuje ale ještě další zbraň, kterou Bůh používá ke zničení bezbožných. Co konkrétně nám o tom říká Bible? Ezechiel 38.21 říká, povolám proti němu ke všem svým horám meč, je výrok panovníka hospodina. Meč jednoho bude proti druhému. To je velice zajímavé. Kdy Bůh tento druh zbraně použil v minulosti? Toto je bojiště, na kterém byli poraženi Midiánci. Kniha soudců 7.22 říká, 300 beraních rohů troubilo a hospodin obrátil meč jednoho proti druhému. A to v celém táboře. Tábor utíkal až do Berčity k Seréře, až k břehu Abel-Mecholi u Tabátu. Zabíjeli se navzájem. Toto je typ poukazující na velký antityp, kdy se nepřátelé zničí navzájem. Války, které Bůh bojoval za svůj lid, když převzal iniciativu, byly typem válek na konci času proti dňáblu nepříteli všech duší. Nedávno jsem projížděl velkým údolím poblíž letiště Ben Gurion, kde je Giza, Latrun, ohromné údolí. Koalice chtěla vytáhnout a zničit Izrael a Bůh na ně seslal krupobytí aby je zničil. Je to předobraz antitypického Armagedonu. Války v knize Zjevení pochopíte pouze ve světle válek vedených Bohem pro Izrael. Co se stalo v Tekoa? Toto místo miluji. Je to daleko od měst, nikdo sem nejezdí. Ale najdete zde mnoho historických pokladů. Tekoa. Druhá letopisu 2020. 20. Časně ráno vstali a vytáhli k tekojské pustině. Tady tekou vidíte. Když vycházeli, Jošafat zůstal stát a řekl. Slyšte mě, judejci a obyvatele Jeruzaléma. Věřte hospodinu svému bohu a obstojíte. Věřit také znamená důvěřovat. Věřte jeho prorokům a uspějete. Četli jste někdy v prorocké literatuře něco, co byste měli udělat? Když to budete dělat, bude se vám dařit. V Teko, až jsem přemýšlel, je tam velká studna. Byla postavena u starých obchodních izraelských cest. Verš 21. Když se poradil s lidem, ustanovil ty, kdo zpívali Hospodinu a chválili slávu Jeho svatosti. Jak šli před ozbrojenci, říkali, vzdávejte Hospodinu díky, protože navěky je Jeho milosedenství. Viděli jste už někdy takovou armádu, aby šli na bojiště se zpěvem, chválte Boha navěky za Jeho velkou milost? To je tak nádherné. Pokud čelíte problémům a pokušením, zaspívejte si. A řekněte, chvála pánu navěky za jeho velkou milost. Když Izrael 40 let putoval pouští, jakmile věci začaly být těžké a složité, na své cestě si zpívali. Spívejte, zpívejte, zpívejte. Tak dlouho, až ty mraky odletí. Bude se zpívat při poslední velké válce proti Gogovi? To bude poslední třešnička na Dortu. Až tuto přednášku dokončíme, přijde píseň, kterou budeme zpívat společně. Co typologie učí? Zjevení 15.3. A zpívali píseň Božího otroka Možíše a píseň Beránkovu. Veliké a podivuhodné jsou tvé skutky, pane Bože, všemohoucí, spravedlivé a pravdivé jsou tvé cesty, krály národů. Jaká krásná píseň. Učili jste se jí někdy? Ver čtvrtý, kdo by se nebál tebe, pane, a neoslavoval Tvé jméno, neboť Ty jediný jsi svatý. Všechny národy přijdou a pokloní se před tebou, protože tvé spravedlivé soudy vyšly na Jevo. Budeme tuto píseň zpívat? Ano. Půjdeme tam, kde se tato eschatologická píseň zpívala. Druhá letopisu 20.22. Když začali s jásotem a chválou, hospodin uvedl zálohy na syny Amonovi, Moábovi a obyvatele pohoří Seir, kteří táhli proti judejcům a byli poraženi. Spívali píseň a nepřítel byl poražen. To se mi líbí. Prosím, zpívejte si. Když vás obklopuje nepřítel, zpívejte si, prosím. Chvalte pána. Hora Seir. Vrž 23 synové Amonovi a Moábovi se postavili proti obyvatelům pohoří Seir, aby je zasvětili zkáze a zničili. Když skoncovali s obyvateli Seiru, Pomáhali ke zkáze jeden druhému. Spívejte a nepřátelé se zničí sami. Vy to dělat nemusíte. Víte, my své nepřátelé chceme ničit. Tak to ale nefunguje. Nechte to na pánu. On to za vás udělá. Ve 24. když Judejci přišli na vyhlídku do pustiny a pohleděli k tomu davu, hle, na zemi leželi mrtvoli. Nikdo neunikl. Toto je předobraz nepřátel konce času, kteří plánují zničit boží lid, ale nikdo z nich neunikne. Různá bojiště v Izraeli. Je zajímavé to studovat a sledovat, jak Bůh tento lid vysvobozuje. Jak se můžeme z izraelských válek poučit pro konec času? Příběhy Starého zákona nám pomáhají lépe pochopit obsah knihy zjevení. Stejně jako se nepřátelé Izraele zničili sami, zničí se sami i v budoucnu. Je to typ a antityp. Přečtěme si to. Zjevení 17, 16. Těch deset rohů, rohy znamenají království, mocnosti, které jsi viděl, i ta šelma budou nenávidět smilnici. Církev a stát budou chvíli pracovat spolu, ale poté je předpovězeno, budou nenávidět smilnici a učiní s pustlou a nahou, budou jíst její maso a spálí v ohni. Toto je zajímavé. Boží nepřátelé se zničí sami. Mezi starým zákonem a knihou zjevení je neuvěřitelný soulad. Udolí Megido, kde bylo vedeno mnoho válek, Někteří si myslí, že se zde odehraje poslední velká bitva. To místo je ale pouze 40 km široké a 90 km dlouhé. Jenom samotný Izrael by měl problém se vměstnat své tanky. A to nemluvím o Rusku a Americe. Víte, lidé nenechávají Bibli, aby se vyložila sama. Je možné, že na tomto místě chtěl Gog zničit izraelskou armádu, protože tehdy zde skutečně bylo bojiště. Nezapomeňte ale, že se jedná o typ velkého antitypického bojiště. Bojiště v myslích lidí. Co dalšího, kromě vzájemného pobytí nepřátel, Bůh použije v poslední velké válce proti Gogovi a jeho následovníkům? Ezechiel 38, 22. Vykonám nad ním soud skrze mor a krve prolití. Přívalový déšť a kudupobití kamenů, oheň a síru sešlo na něho a na jeho šiky i na mnohé národy, které jsou s ním. Abyste ocenili Gogovu porážku a pochopili jeho konečné zničení, musíte toto studovat. Zmiňuje zjevení krupobytí v poslední válce? Typ a antityp. Zjevení 16.21. Veliké kroupy jako závaží padaly z nebe na lidi. Obrovské kroupy o 110 kilogramech. Už dříve použil kroupy, aby zničil koalici. Tady krupobytí vidíme znovu. A lidé prokleli Boha pro tu ránu krupobytí. Protože ta rána byla velmi veliká. Co je úkolem supů? Žijí vedle Krugerova Národního parku v Jižní Africe. A když vidím supa, vím, že někdo něco ulovil. Lev chytil antilopu nebo třeba bizona či žirafu. Supy ale jí pouze mrtvé maso. Doufám, že vy mrtvé maso jako supy nejíte. Budou mít po Gogově porážce hostinu? Ezechiel 39.17. Řekni ptactvu každému okřídlenci a veškeré polní zvěři. Schromážděte se a přijďte. Seberte se z okolí na můj obětní hod, který vám předkládám. Velký obětní hod na izraelských horách. V údolí Megiddo jsem přemýšlel, co zjevení říká o poslední velké válce. Typ, antityp. Při doslovné bitvě s Gogem by se skuteční supy schromáždili k hostině. Pokud chcete být doslovní, pojedete do Údolí Megido hledat supy. Pokud ale dovolíte Bibli, aby se vyložila sama, budete hledat válku mimo toto místo. Zjevení 19.17. A uviděl jsem jednoho anděle, jak stojí ve slunci, mocným hlasem zvolal na všechny ptáky letící prostředkem nebe. Pojďte, schromážděte se k veliké boží hostině, abyste jedli těla králů a těla vojevůců a těla silných, těla koní i těch, kdo na nich sedí, těla všech, Svobodných i otroků, malých i velikých. Starý Gog měl šest spojenců. Dohromady jich tedy bude sedm. Jaký význam má číslo sedm? Dokonalost, úplnost. Všechny tyto zlé síly měly napadnout doslovný Izrael. Abyste ocenili knihu zjevení, musíte studovat Ezechiel. Pokud se snažíte pochopit zjevení pouze samo o sobě, dojdete ke spoustě nesmyslů. A dovolte mi říct, že ohledně knihy zjevení je k dispozici spousta nesmyslů. Lidé totiž spekulují. Bible se ale musí vysvětlit sama. Jsme příliš hloupí na to, abychom to tak udělali. Jak se to snažím dělat? Nechávám vysvětlování na Bibli. Co má udělat antityp? Spojí se zlé síly na konci času při pokusu zničit boží lid? Ano. Zivení 20 předpovídá, že toto Gog udělá. Kdo je duchovní Izrael? Je to zajímavé studium. Učenec Hans Larondel napsal knihu Boží Izrael v proroctvích Starého zákona. Tuto knihu bych vám rád doporučil. Je skvělá. Na toto téma existuje ještě další literatura. Ozeáši 11.1. Když byl Izrael mládencem, zamiloval jsem si ho. Z Egypta jsem povolal svého syna. Jak tento verš vysvětluje Matouš? Nový zákon musí totiž vždy vysvětlovat ten starý. Matouš 2.14. On, Josef, tedy vstal, vzal v noci dítě i jeho matku a odešel do Egypta. Ježíš se svými rodiči utekl do Egypta. Verš 15. A byl tam až do Herodovy smrti. To bylo o deset let později, takže první deset let strávil v Egyptě, aby se naplnilo, co bylo řečeno od pána skrze proroka. Kdo je ten prorok? Ano. Z Egypta jsem povolal svého syna. Kde starý Izrael selhal? Tam Ježíš, ten jediný pravý Izrael, uspěl. On je tím dokonalým Izraelem. Za času Ezechiele měla zlá koalice Izrael zničit. Opakovalo se to při prvním Ježíšově příchodu? Nebo se to týká jen druhého? Pokusila se řada zlých sil Ježíše zabít? Ano. Přečtěme si to ale v Bibli. Skutky 4:26 až 27. Králové země se postavili a vládcové se schromáždili společně proti Pánu a proti jeho Kristu. V tomto městě se opravdu sešli Herodes a Pontius Pilát spolu s národy i s lidem Izraele proti tvému svatému služebníku Ježíšovi, kterého si pomazal. Zde tedy také máme koalici zlých sil se snahou zničit Ježíše při prvním příchodu. Lukáš v knize skutků využívá knihu Ezechiel, aby vysvětlil válku proti narozenému Ježíši. A samozřejmě je to stejně tak zmíněno i ve zjevení 12. Dojde ke konečnému útoku na boží děti? Přijde Gok na konci času? Typ? Antityp. Zjevení 27. Až se těch tisíc let dovrší, co se bude dít v průběhu tisíce let? Bůh nám dá dokumenty. Zjevení 24, 2 Korinským 6, 1 až 2. Soud bude dán do rukou svatých. Bůh je transparentní. Řekne, studujte, proč někteří lidé zde v nebi jsou a někteří ne. Uspokojí to naši mysl, protože uvidíme, že Bůh je spravedlivý soudce. Až se těch tisíce dovrší, bude Satan propuštěn ze svého vězení. Jak se jmenuje? Co udělá? Vrš 8. A výjde, aby svedl národy, které jsou ve všech čtyřech úhlech země. Goga i A schromáždil je k boji a bude jich jako písku v moři. Používá knihu Ezechiel, aby vysvětlil poslední velký boj. Co nastane? Co se mělo stát za dob Ezechiele? Bůh by se stal dobyvatelem. Zjevení 29. Vystoupili na šíří země a obklíčili ležení svatých. Můžete to slyšet Ezechielovu melodii. A milované město. Ale sestoupil oheň z nebe a pohltil je. Takže tady používá oheň, který byl použit i v knize Ezechiel. Mimochodem, to slovo pohltit v řečtině znamená, že nic nezbyde. Lidé z Boha chtějí dělat tyrana, který lidi pálí na věky, věku až do nekonečna. Dělají z Boha tyrana. Oheň je mechanismus, který přináší trest. A jaký je trest? Smrt? Ano. Trestem je smrt. Pokud pojíš, Zemřeš. V době Ezechiele měla skutečná válka vedená Gogem zničit Izrael. Satan Gog konce času se v blízké budoucnosti pokusí zničit duchovní Izrael. Moje a vaše víra v Krista je naším jediným řešením všech problémů. Co se stane Satanovi? Zjevení 20.10. A ďábel, který je sváděl, byl uvržen do jezera ohně a síry. Mzdou hříchu je smrt. Oheň je pouze mechanismem přinášejícím trest. Nepřítel Gog bude poražen a Bůh zvítězí. Miluji knihu zjevení. Konečně zvítězí pravda. Na které straně jste vy a já? Kdo ovládá naše životy? Naše hříšná přirozenost? Gog? Nebo Ježíš Kristus? Žijeme skrze sílu Ducha Svatého nesobecký život? Zapíráme se denně v pokušeních? Umíráme denně, stejně jako Pavel, když naše padlá přirozenost chce být u kormidla? Přátelé, i ve mně žila tato součást, hříšné tělo. Pořád se mnou zápasí. Je to boj, který nikdy neustane. Musím umírat denně. Dovolujme svatému duchu, aby nám pomohl zvítězit, jako to je v Římanech 8.4. Kež spolu s králem Ježíšem zvítězíme proti zlým silám Goga a Magoga. Kež si brzy užijeme věčné bezpečí, jistotu a štěstí s Ježíšem a Otcem, a to na věky. Závěrem, proč Bůh nezničil satana, když byl Ježíš ukřižován? Tento geniální podvodník nebyl plně Odhalen. Pamatujte na to, že tato planeta není neosobní. Bible zmiňuje na jiných místech, že na jiných planetách je také život. Satan se stal bohem této planety. Ukrdli Adamovi. A Job říká, že tuto planetu reprezentoval. Toto není prázdný a neosobní vesmír. A Bůh chtěl, aby si každý uvědomil, proč jednoho dne zničí ďábla. V této fázi na to nebyl správný čas. Mohlo k tomu dojít, ale někteří lidé by třeba měli otázky. Proč? Až při druhém příchodu zničte ho a zbavte se ho. Ne. Nebyl správný čas. Proč potřebujeme tisíc let na prošetření případů bezbožných? Když totiž Bůh zničí ďábla, neměli bychom mít jedinou pochybnost o tom, že udělal správnou věc. Proč musí dojít k setkání spravedlivých a bezbožných na konci tisíce let? Ostatní mrtví neožili, dokud se těch tisíc let nedovršilo. Zjevení 25. Zjevení 21, 2 a 10. Svaté město se stoupí dolů a setká se celá lidská rasa. Bůh, Satan, a každý, kdo kdy žil, dovedete si toto ohromné setkání představit? Satan vidí, že jeho dobrovolná spoura učinila nevhodným pro nebe. Svou moc vycvičil pro válku proti Bohu. Čistota, klid a harmonie nebe by pro něj byly největším mučením. Jeho obvinění proti Boží milosti a spravedlnosti jsou nyní umlčena. Zjevení 20.11 říká, že nad Jeruzalémem povstane velký bílý trůn a všem bude vyobrazen celý plán spasení v obrazech od pádu satana až po konec času. A každý uvidí velké drama věků. Jak to uvidí satan, toto si bude myslet. Obvidění, které se snažil znášet proti hospodinu, Dopadlo v plné míře na něho samotného. A teď si poslechněte toto. Satan se skloní a uzná spravedlnost jeho rozsudku. Teprve teď jej Bůh může zničit. Tehdy totiž poprvé před celým vesmírem přizná, že se mýlil. Teď už vidíte, proč Bůh zašel tak daleko? Sloužíme úžasnému Bohu. A co jeho následovníci? Dějiny hříchu budou po celou věčnost důkazem, že štěstí všech stvořených bytostí je spojeno s existencí Božího zákona. Při pohledu na všechny skutečnosti velkého sporu celý vesmír, jak věrný, tak i odbojný, jednohlasně zvolá. Celý vesmír. Všichni bezbožní na této planetě a celý vesmír. Spravedlivé a pravé jsou cesty tvé, o králi všech svatých. Všichni budeme zpívat píseň. Spravedlivé a pravé jsou cesty tvé o králi všech svatých. Uvnitř města se zachráněnými nebo mimo město ze ztracenými. Kde budu zpívat já? A kde budete zpívat vy? Pavel v Římanům 12 od verše 10. dál říká, že přijde čas, kdy před ním poklekne každý. Budeme zpívat píseň. Bezbožní i spravedlivý. Zachránění tu píseň budou zpívat uvnitř města. Bezbožní tu stejnou píseň budou zpívat venku. Potom se stane podivná věc. Zničí je oheň. A Bůh bude plakat. Pokud o vás jednoho dne přijde, budete mu chybět po celou věčnost. Zaplatil za vás tak vysokou cenu. Nemůžete si dovolit o to přijít. Když nám Bůh pomůže, abychom mu dovolili nás zachránit. Pojďme se modlit. Oče v nebi, budeme zpívat píseň Možíše a Beránka. Jsme ve městě nebo mimo něj? Naším modlitbou je, abychom byli uvnitř. Abychom studovali největší událost která se kdy stala, když Bůh zemřel za svá stvoření. Očisti nás a připrav nás na pobyt v nebi. V Ježíšově jménu. Amen. České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz lomeno podpořte nás.